Seja, ele enfrenta grande bacalhau nesse carro. Čaj mi je da někdo připravil, to byl lesní směs podle barvy.
Přesně. Běž tam. A ne jednoho, že jo. A byl by... To má prostě zakonování, že musí mít a... Ježišmarna. Dobrej to, dobře na úplně barvy, protože Jarda zase na hlavu. Doma se musí dovolit. Zahradu musí dovolit. Jarda, no. Je konec. Já myslím, že jsem dál. Šunko, netrhej mu nohu, jo? Ale jenom, jestli nechce hodit. Ne, dobře, ne, dneska vůbec. Nechce dobře, já to teď škoda. Jak jsem to měl napalovaný, vole? Neduším. Jsi to viděl, ne? Ta sedmička jsem už. Jo? Jo, tak to běhne. Počkej ještě. Nos, jestli nemá zlomený nos, to je něco. Filipe, to sníš hluba, jo? To není dobrý. Není, není. Pojďte! Asi to má zmocný.
Kdyby tam měl Sláďa show, co tak bylo zdravé, když bude 10 minut. A ty kam víc, nebo ani ze starého. Na to, že jsem tě trénoval, jsem to musel chodit. Tady! Proto jsem vlastně musel ukončit kariéru. Tady! Víš, tě nemohl, ty bohu. Ne, protože jsem měl oči žádný ani v těch letkách. Já začínal ve starších. Nebo ne, v dorostu vlastně pak až. Jsem přišel do hrát. Ale tady jsem tě trénoval. Tady. Od toho odvajní. No to jo. Já mám starší výhodu, že mi tohle říct nemůžu. A to je hodně krání boj. Já jsem to popekl, pechy trénoval, radím, co jsem přišel. Najednou peníze z toho vyhulík a každý jsem to trénoval. Dívody, prvnit na půlce! Jo, to je spíš u těch dějinách, jako je to temno funčického fotbalu. Vole. Temno to asi nepatří, to je dobrý. Ne, má, má to kolik ještě. No, to nechám hodně těch. Pojedu brutu. Přidala jezdit ještě, pojď! Vyper ho tady! Pojďte, Kunčice, pojďte, kluci, hrem, hrem! Dobře, Rane, dobře, dobře. Dobře, Rane, dobře, dobře. Dobře, Rane, mohli bych si to odpustil, ale už ne. Tady, tady! Vápno! Nemusí dělat zadní hodnou, jednou bych stánul do zálohy. Pětišená, nechal bych tam do toho Pojďte hrát, kluci, hrát! Pojďte, pojďte! Pojď tam. Ale dobře to zkusil, dobře. Dobře, dobře. Lepší, že bych to zkusil. Hezky to dej. Dobře, Šuli, dobře, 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 no! Yeah. Ale dobře, dobře, pojďte, pojďte! Jak to zkusit, kdyby ještě zlouhu, ale mohl to zkusit zase, to je škoda. Ortodoxně levá, no to je škoda. Že by udělal hasister dneska? Když je to písmo, tak pojďme. Nejvalo, ale dobře. Proti! Zas vynechá, ty vole, aby ho dojel. Pojďte veď! Pojďte veď, tak jde veď! Tyjo, to rovno. Vylezte, kurva, však tady útok a záloha je 20 metrů je díra jako kráva. To není normální. To bylo špatné. Pojď, pojď, díkej! Pojď, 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 poj
Matějka. Tam dal nejdelší kartu. První kule. A už to bylo třetí. Stačí! Au, tam je lepší. Máme majitele až veslání. Tak přijde za druhé stranu, aby zeptili kého to vítám. Inkognito. Ty až poda. Stavej. No, výborně. Starý návrat. To je jako a o tom teda? Přišel a povídala, že stát někde toho u nás to máme, ale kvalitní papír. Nemávej ruk. Teškoda. Dozíke. Končíte hrem, nic se neděje. Začnete běhat malinko. Já bych to možná změnil a dejte se bych tam poslal na chvíli. Tu jsem Máro, jsi do Máro. Pojď do mes, pojď. Ne, to je pomalý. Dáme půra, pan vlastně dneska, no. Jeho. Po pěkné akci Mrázka dává na 3-2 Hanč. Super, to bylo to.
Končit by bylo pěkně. Ty vole. Moc pěkně. To by bylo přímo, Henčíkovi za přímo na palici to se bylo. To by bylo bylo škoda. Kluci, pojďte hrát, pojďte, Končice! Nemá komu. Nevadí, takhle je to lepší než nic. A Petr Prucha už to neumí. Karzane, kurva, za tím tam skákat. To za kurva už nemůže. Máš to připravené. Zase klid na druhé straně. Já hodně to hned po těch hlubu, proč je nějaká hlubu. Ale víte, dlouhý 25 dlouhý 25 nechal bych tam Jardu ještě, pokud může, ještě bych tam Jardu nechal. Ale tam Nechce tam toho Jardu ještě chvíli, když může. To bylo 17, můžeme nahoru, ale 17. 17 je jeden čus, to dáme nahoru. Váďo! Není šoupé, to bylo 17. To ještě není, ale... Šiška. To je jedno. Hrva, hrva, kam! Pojď! Dojď, teďka, dojď! Záda, dojď, záda! Záda, to jsem měl. Pohlídej to, pohlídej to, ale! Tak, dobře! Na plat pámu, že měl dobrý nápad, co tam ještě? Já dneska bohužel stalo se, nechtěl zabránit. Dobře. Třída odchází Marek Šulc a přichází s číslem 16 Dudek Martin. Prostě očerou, že jsem teď dělal. Z malý má, to mě rodiče vůbec, když malý že nemá jezdě. A on že nehrají pravidelně. Výkonnosti na tom jako ty jiný, tak jo, ale že já se snažím je tam dál. Vy tam ani nebudete, vy se nastavíte. Já tam mám 8 dětí, mám v autě, nebo 7 dětí mám v autě, kde mám v autě, a to má další 4, já bych mám v autě. To jsem si zažil, ale to jsem si zažil, to jsem si zažil, to jsem si zažil. Uděláš hova radši. Já jsem pošel všichni. Potom vládím se do Bížova, tak jsem říkal, končím, že já jsem měl Bížova. To jsem byl tak spokojený. Nikdo mě nedával. Jsi kůr spokojený. Ne, nikdo mě nedával, protože tam nedám toho hráče, protože tam nedám toho. To je těžký, ne?
Ale že každý by rád viděl svýho kluka. První! Kluci, pojďte, pojďte, jdem dopředu, jdem dopředu, pojďte! To je jak Brazílie už. Ahoj! To je jak
srazili, ještě žádný zakopávání. Pojď, Ještě tady musíte. To má někdo v rukávu. Musím jít přijít. Jirka hradí, to jistí. S Márou tady vládu, s Martina. Stýmka volá, právě že nemám baru. A pojď Kuba. To jste měl zpracovat, to jste měl poslat splní. Já bych stejno splní. A to letí, kam to letí, když to letí. No ne, říkám, že nemůžu zpracovat, na stejno, ale... To by dá splní. Ale to jo, pojď tady do mes. Prohlásím tam. Sám pojď! Dobře! Pojďte tam před tu vápno! Piči! Taky neumí. Ale ne, jako dobrý to bylo, jako rychlý a centr dobrý. Kdyby se hodně spouzel.
To znači, vidíš, že 5 minut toho pak opuštěj svým. Ale jste nebezpečný, kurva. Propracovaný. Tak jsou propracovaný. Hlavičku je sám. Ty vole. Já dám mu to zvednu, kurva. No, zase, když to mám, nezvedoval mám a skočil to přijetí, bylo by to smrtí. No, nepřijetí, je to zvedoval. Podívej, zas tam byl vysoko, kurva. Tak oba nejde. 10 minut. Jo, ale... 12. Ono tam bylo to jadné ošetřování. To bylo 5 minut. To bylo 5 minut. Tam to bylo dlouhý přeruší. Ale my jsme dali rezultat, to fisknul 90. Nic se bylo dlouhý přeruší. Vaša Jardo, uklouzne, otočíme.
Jirko, v klidu, máš čas. Odstřel trochu. Oši, obsadit to tady vzadu, nenechte to. Pane Pomezí, kolik zastavujem? Plus minus. Nevíš, že nikdo nezde, až do 78, jak to má vidět? Ten nevíš, že vidět. Ukážou 90, ne? Nebo 98. Vyhraj, Hlavní, poškodil nás! Kurva, už to odpískají. Jelmi. Ten je spokojený, že není hlavní. Pozor, důsledně! Bára, bára, v klidu! Dobře! Nech
Spěchej! 69! Náďo, tři! Kluci, pojďte hrát, pojďte, kurva! Dobrý jau! Pomalu, nové, pomalu! Pojď, tam je úplně sám. Ještě, že byl Hamur, ty vole. Ještě, že byl Hamur. Ne, to slám si tu čepici někde na zemi. Tu čepici! Neči, ne? Jsou tam činění. Ale zase to lepší než Sparta, to je pravda. Ty panej čaj, zase. A domácí příklad, vynikající výkonu přichází Petr Hanč a přichází David Hrubý. Já výborně, trenére. Příšerný oslavení s tatou Pojď, Davide, pojď! Davide, podrž to tam! Dobrý balón, dobrý balón! To je hruba za hlova, já se pozdělu. Hele! Kluci, bacha, ty vole, bacha. Tady máš na sebu! No, ale penáltu bys chtěl, ne, ty vole. Srdca, ještě, že byl tam blízko. Honzo, prosím tě, nebuď, ty vole. Ale se vrátí. Ale hovno. Pojďte to rozebrat. Výborný vzduchu. Pojď, Davide, pojď, pojď, je to tvoje, je to tvoje. Pojď. Ruben volna vidě! Ale i bez bránek ty vody srany. Popem, popem! Dobře. Červenou za toho čuráčka. Dobře, klučice! Tam to mělo být. Tam postup to, není